to tedy zapíchli. Raketa v troskách, nálada v troskách, mise v troskách. Napraví tohle někdo? Snad, že by tihle dva sokolíci. Co to u všech všude dělají? Programujete pěkně, ale zkuste to radši s vynálezem trojkou. Robot Povelix. Na opravu rakety už má hotový program. Stačí na ovladači namačkat... Hej! Na tohle už se nedá dívat. Prgouši, letíme na asteroid. Už máš svůj asteroid? Čeká na mise Spuntix.cz.